Máme dobrýho Amumua, no. To si budem povídat. Prostě to, já v okamžiku, co to od Caca slyším, tak já úplně mám nervy, ty vole, prostě z toho. Tečky, čekaj, čakaj. 5 minut, tak čekáš, po 4 hodině, Caco, už si vybereš tu roli, čakaj. A když se ho zeptáš po třetí, tak už ti ani neodpovídá, ty vole, prostě. A Beka si už. Jdou ti tam všichni. A few moments later. Lol. Já! To nikdo neviděl. Omg. Omg! Ano! Ty vole, ne! Pojď, já to pušnu, tankuj to! Toto je...